Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dneska si představíme úplnou novinku, jelikož my se zrovna teďka nacházíme na SHOT Show v Las Vegas, kde se představí novinka od Epicu. My jsme měli možnost si ji vyzkoušet a proto vám, vyzkoušet ji ještě teda budeme testovat. Spíše dneska vám bych chtěl představit vlastně, o co se jedná, v čem jsou nějaké změny a ukázat samotnou zbraň. Říkám, je to úplná novinka, která byla dneska představena na SHOT Show v Las Vegas. Takže pojďme na to. Jedná se o Epica. Epic vlastně vydal Visiona. Vision je taková přepracovaná, když to řeknu, nebo lightka, ale vlastně dvojka, Epic 2 vlastně vychází, ale přepracovaný. V čem je ten rozdíl? Samozřejmě ve váze, jo, tady to vlastně Vision je podstatně lehčí. Nějaké informace vám řeknu, ty úplně v hlavě nemám, takže přečtu z telefonu. Doufám, že mi to teda omluvíte, že to nemám v hlavě ještě, ale říkám, mrknem do telefonu potom. Řeknu vám nějaké základní věci, takže vlastně budou dvě verze délky, a to 300 a 420. Pokud však někdo by chtěl delší, jo, tak barrel kity vlastně jsou stejné jako z Epic 2, tudíž by se dalo dokoupit vlastně i delší hlaveň, protože jsou totožné. Máme tady komplet přepracované tělo. Uvnitř je asi na trhu, co je nejlíp vylazený ventil, vlastně jelikož je nastavený z výroby, opravdu je konzistentní a funguje. Jo, takže je nastavený přesně od výroby pro každou délku, hlavně tak, aby to fungovalo co nejlíp. Tady vidíte samostatně nastavitelnou bicí pružinu, kterou je možno otáčet a vlastně tím ještě můžete přidat nějaký ten výkon. Mám tady vlastně dvě verze. Jo, jak jsem zmiňoval, je to 420, 300, potom v čem bude rozdíl je klasika a samozřejmě s velkou láhví jako Bčko vlastně bottle, takže karbonovka klasika, na co už jste zvyklí. Epic vyslyšel nějaké připomínky samozřejmě od odběratelů, samozřejmě primárně od zákazníků, zbraně jsou samozřejmě primárně pro vás, takže máme tady krytku vlastně na rychloplnění, nepoužívá se tady quick fill, ale prostě máte rychlospojku, klasiku, můžete plnit krytku, potom vrátíte zpět. Další přepracovaná věc je to, že lidé si stěžovali na manometr, že je z vrchní části, přehodili se teda oba dva na stranu, abyste viděli jak regulátor, kolik je vlastně tlak regulovaný, tak i samotná obsah kartuše. Jo, je to vlastně všechno z jedné strany. Máme tady vlastně regulátor, který jste zvyklí regulovat zvenku, jak u dvojky, jedničky. Jo, je to stejný princip, klíč je na to stejný. Nastavitelná spoušť, všechno je totožné. Vidíte, že zůstala samozřejmě 22 vývrlišta na uchycení puškohledu, ze spodu máme taky 22. Půjdou do výroby i vlastně i příslušenství, takže je možno, pokud si budete chtít prodloužit, budou delší, budou pikatiny. Dále klasická AR-15 pažbička pistolová, jo, můžete změnit zase, za co jste zvyklí, jo, prostě sedí to vlastně za AR-15, jo, takže dokoupíte cokoliv, vyměníte. Tady vidíte, že vlastně, což je ten základ, že máte pažbu vlastně tady tuhle plastovou posuvnou, a na konci je redukce, avšak pokud nechcete tuhle pažbu, Epic vlastně bude vyrábět i tady na MDT redukci, a nebo vlastně klasiku 22 vývrlištu, kterou našroubujete a můžete na to vlastně si nastavit, jakou chcete tu pažbu. Tady vidíte vlastně model z kartuší, vlastně z větší, z láhvy, jo, takže standardně zase taky 2 manometry na straně, jinak ten koncept té zbraně zůstává úplně totožný. Jo. Můžeme teda si říct ještě zásobník. Zásobník je taky přepracovaný, vidíte, že vlastně je tady kovová krytka, která drží na 2 magnetech. Jo, naplníte vlastně a jenom přikryjete si tou krytkou. Pojďme teda jenom na nějaké informace, jak jsem zmínil, teda 300, 420 a to máme vlastně všechny, samozřejmě ráže, jo, to jsem nezmínil, ale ráže klasika, tak jako vždycky budou dodávané jak ve 4,5, v 5,5 i v 6,35. Délka nebo váha vlastně té klasiky je teda 2,4 kg, z větší láhvy jsme na nějakých 2,57,
Potom ty 420 jsou 2,70 s klasickou kartuší a s velkou kartuší, která je 580, bude, tady máte, to jsem zapomněl zmínit, tady máme 300, potom samozřejmě bude i ta 580 a tam je váha necelé 3 kg. Jo, když jsem zmiňoval ty barrel kity, ono, jelikož už když si koupíte tu 420, máte tam tu dlouhou kartuši, můžete na to hodit tu 500, 700 vlastně z toho barrel kitu, jo, protože ta kartuše už je tam ta velká. Potom tady máme nějaké informace, my zatím se zbraní jsme ještě nestříleli, určitě budeme, říkám, je to úplná novinka, dneska vydaná, jo, takže zásobníky 4,5 16 výstřelů, 5,5 13 výstřelů, 6,35 je na 11. Pohybujeme se někde v té 300 okolo od 160 výstřelů do 380, záleží, jak si to nastavíte, jo. Při regulátoru 170 barů se u 4,5 pohybujeme 40 joulů, 5,5 60 joulů, ve 420 je to 72 joulů a v té 635 70 a 90 joulů. Jo, to jsou nějaké základní informace k této zbrani. My samozřejmě si vyzkoušíme přesnost, tak samozřejmě můžete, jsou tam CZ hlavně, k dokoupení samozřejmě, pokud někdo chce Lothar Walther hlavně. A říkám, určitě si to vyzkoušíme, samozřejmě přeměříme i uděláme nějakou střelbu na 50 metrů, ale to ne dnes, ale až posléze, protože říkám, tohle to jsou zatím modely, které jsme tady dostali k zapůjčení, aby jsme si mohli dneska aspoň představit. A za zmínku určitě stojí, že základní model pohybujeme se někde od okolo 35 000 vlastně korun, jo? Takže opravdu i ta cena šla dolů, ale ne na kvalitě. Jo? Ta kvalita tam zůstává, ale prostě vyslyšeli se nějaké prosby, něco se obměnilo, upravilo, jo? A pohybujeme se někde okolo 35 000. To je asi všechno, určitě to, co jsem neřekl, doplníme. Pokud máte nějaké dotazy, klidně pište komentáře nebo na naši technickou podporu, určitě vám sdělí a zjistí si ty informace, které jsem třeba dneska neřekl. Takže to, pokud vás něco zajímá, určitě neváhejte a dejte vědět. A já děkuju teda, že jste video zhlédli, dokoukali. Myslím, že budete určitě překvapeni a za tuhle zbraň my se taky na ní těšíme. A díky moc, my vám samozřejmě přineseme nějaké videa z veletrhu, jo, na kterém právě teďka momentálně jsme. Možná si tam ještě popovídám o téhle zbrani s Davidem, vlastně z Epiku, takže můžeme přidat určitě nějaké reels, nějaké video přidáme a samozřejmě mrkneme i, co nového nám v Americe připravili ostatní výrobci. Jo. Díky moc, mějte se a zase příště.